Začíná startovat. Tady jsem starter já. Ticho! Takže ticho, prosím. Takže tady je start braného závodu. Každý dostanete kartičku. Měli byste mít tušku. Tak šiško. To je váš problém. Nikdo vám neřekl. No, dobře. Dobře, tak tady moje asistentka bude rozdávat kartičky. I s tuškou. Ne, bez tušky. Tušku budete mít. Napíše se vám startovní čas a můžete si vybrat ze dvou tras. Jsou dvě trasy, jedna je zelená, teda kecám. Jedna je červená, druhá není červená, je zelená, jo. A ta zelená je teda blbě vidět, ale je zelená, jo. Takže to, co bude nebude červené, je zelené, jo. Takže kam, kde budete chtět jet, jo. Můžete jít teda po dvojici, kdo chce, můžete jít po samostatně, jak chcete, jo. Jedná se to takhle. Tamhle je první značka, jo. Přijdete k ní. Červená nebo zelená? To je úplně jedno, tam je druhá značka, jo. Takže přijdete ke značce, je na tom napsané buď P, anebo L, jo. To znamená, když se postavíte přímo čelem, tak po pravé straně někde v tom půlkruhu uvidíte další značku. Můžete uvidět i dvě, ale půjdete k té bližší. Jo, ve stejné barvě, kterou trasu půjdete. Si vyberete, jo? nebo kterou napasujete. Dole doprava, nebo doleva. A potom teda